Ahoj, vítám vás u mého krátkého videa. Především chci poděkovat všem mým odběratelům za jejich podporu. Moc si toho vážím a jsem ráda, že sledují má videa. Přeji vám všem krásné a pohodové vánoční svátky. Mnoho štědrosti a radosti u vánočního stromku a samozřejmě ke štědrovečerní večeři vám všem přeji dobrou chuť. Mějte se všichni moc hezky a hlavně mějte se všichni moc dobře. Zdravím vás všechny a krásné Vánoce. Ahoj, Jančo.